Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Svobodného rádia Studia Beta je, jak jistě všichni dobře víte z našeho programu, docent Radim Valenčík. Nemusím ho víc představovat. Pane docente, přeji dobrý večer a vítejte opět u nás na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer všem. Tak já si myslím, že máme si co povídat a bude toho opravdu hodně, protože to, co se dělo v sobotu u toho muzea, tak a hlavně s děkanem Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické Miroslavem Ševčíkem, tak to nemá obdobu. Já když jsem dneska četl, jak se píšou někteří lidé ti petice a všechno tohleto, tak jsem se, pane docente, úplně vzpomněl, že podobné petice psali, aby byla popravena Milada Horáková, podobné petice se psali proti Jiřině Štěpničkový, aby byla popravená, ta naštěstí nebyla. A teďka se to píše, jak chtějí dehonestovat snad jediného schopného člověka na té vysoké škole ekonomické. Jak to vidíte vy jako docent ekonomické školy, to znamená váš kolega to je a znáte se s ním určitě, tak jak to vidíte vy, ten hon na něj? No, nejstručněji bych to řekl slovy toho náměstka ministra obrany v Černých baronech, který ho hrál Postranecký. Chce se mi zvracet, ano. Já si myslím, že není dobré začínat Ševčíkem, protože to, co se stalo a co je zdokumentované, nepopiratelné, je, že ten zásah byl cíleně řízen k brutalitě, ano. Že by měla být okamžitě zřízena vyšetřovací komise, že by měli bránit k zodpovědnosti ti, co ten zásah řídili, protože to je návrat k brutalitě, kterou jsme zažili na Národní. Jo, to je návrat k něčemu, co tady, čím se ten minulý režim držel zuby nechty na poslední chvíli. A vyžádalo by si to okamžité vytvoření vyšetřovací parlamentní komise. Padni komu padni. Tady to, že jak je složena vláda, vůbec nehraje roli, protože takovýto návrat k dobám, které jsme zavrhli, a je naprosto nepřípustný. A před Národním muzeem v místě, kde se upálil Palach. Ano. Tak to je něco, co je naprosto bezprecedentní a je naprosto šokující, že média si vůbec tohoto nevšímají, této brutality, že si nevšímají poplivání odkazu 17. listopadu a místo toho se rozdělá absurdní kauza proti člověku, který poskytoval pomoc oběti policejní brutality. To je něco strašného. Tak ano. Toto je, myslím, to základní. To, že se do toho zapojili studenti, tak já nevím, co je to za lidi. To je, ti asi vůbec nechápou, co to je, znamená pojem student, co to byl listopad, co jsou to tradice studentského hnutí. Ti si zaslouží největší opovržení. Celé to bylo evidentně účelově připraveno. To byla zorganizovaná akce s příslušnou mediální oporou. Naštěstí teď lidé sepisují dopisy rektorovi na podporu Ševčíka. Já sám vím o několika stovkách podpisů, které už jsou, a uvidíme, jak se situace bude dál vyvíjet. Ale vypadá to tak, že současná moc, nebo ti, kteří řídí, protože já se domnívám, že ti, kteří reprezentují viditelně tu současnou moc, tak jsou osoby morálně i intelektuálně vyprázdněné. Oni se rozhodují na základě pokynů, oni nemají na nic vlastní názor, ani jim nedochází, o co jde, tak je vedena k tomu, aby hrála vabank proti vlastnímu národu. On to v podstatě po té demonstraci, které se dostaneme hned v zápětí, tak on to prohlásil, já jsem to slyšel, na videu jsem to viděl, že televizi nesleduju, někde někdo to pověsil na internet, tak na to reagoval ministr vnitra Rakušan, že bude postupovat tvrdě. To chce, aby
tady bylo to, co se tady stalo před, nebo co se dělo před 89. rokem? No přesně tak. To je něco, to, co by se měl studentům připomenout, nebo takhle nemůže se chovat studenta bez znalosti věci, vyjadřovat nějaké postoje, aniž by se seznámil s fakty. A fakta jsou jednoznačné. Šlo o brutální policejní zásah, na který by měla být okamžitě sestavena parlamentní vyšetřovací komise. Okamžitě druhý den zareagoval poslanec za SPD Radek Koten, taky náš častý host, člen toho bezpečnostního výboru, který říkal právě, že bude požadovat vyšetření celého toho zásahu těmi kompetentními orgány, že by se k tomu měla otevřít nějaká komise. A taky to stejně jako vy, to přirovnal k tomu zásahu 17. listopadu na Národní třídě, protože stejně tam ti studenti, jako tady ti lidé, měli holé ruce a oni na ně šli v podstatě s těmi pendreky a brutálně. Já jsem tam viděl záběr, jak tam do nějaké holky kopnul. No, ty záběry jsou šílené. A tady bych chtěl říct, že ti, kteří teďka stávkují proti Ševčíkovi, nebo chtějí zítra protestovat proti Ševčíkovi, tak jeden každý se chová tak, jako kdyby bývali tehdy nějací svazáci, žádný takový nebyl, protestovali na podporu zásahu na Národní třídě. Ano. A protestovali proti těm, kteří byli obětí tohoto zásahu. Požadovali jejich odvolání třeba z vysokých škol. Tak takovýto morální profil tito, co budou na tom náměstí Winstona Churchilla, tak takovýto morální profil mají. A to jim zůstane na furt. Já doufám, že je někdo natočí, co budou povídat, a doufám, že vejdou ve známost pod touto hlavičkou. Víte, ono, mě by se jenom zajímalo, kolik z těch studentů, co tam podepisují ty petice za odvolání Miroslava Ševčíka, tak kolik z nich vůbec zná, tak jak to vypadalo 17. listopadu na té Národní a na tom vůbec celý ten den, jestli to vůbec vědí, protože já jsem viděl nějakou anketu, pane docente, kde ti dnešní náctiletí už ani nevědí, co se dělo v listopadu 89. Tak jestli to vůbec vědí tohleto tyhleti lidi? Ale vědí. Prostě morálně poklesli do nejhlubšího hnusu. Víte, studenti byli z našich časů a vždycky byli nejpokrokovější a radikální a šli proti zlořádům, které každý režim vůči lidem provádí. To dělá každý režim, jo, protože ty lidi musí udržet na úzdě. Ale tihleti lidi podporují to, co s námi tahle vláda chce dělat. Veliká chudoba, omezování všech lidských práv, kašlání na zákony, na ústavu, to podporují tihleti lidi? No, tak to jsme si vyjasnili. Já bych chtěl ještě jenom připomenout, že jsem byl teďka v poslední době po novém roce, po začátku druhého semestru, dvakrát na obhajobách doktorských prací, protože jsou člen komise pro obhajoby doktorských prací. Byly tam obhájeny dvě naprosto vynikající práce. První se týkala analýzy německé energetické politiky s doporučením pro nás. Druhá se týkala vyhodnocování rizika bankovního sektoru. Obě práce byly obhájeny za přítomnosti i zástupce centrální banky jako všemi sedmi hlasy těch, co hlasovali. Ano. A obě práce byly doporučeny k publikování. A já se domnívám, že tím hlavním příčinou toho útoku proti docentu Ševčíkovi je to, že on udělal fakultu, která jako jedna z mála pracuje naplno a řeší společensky angažovaná a pro naši ekonomiku
nesmírně přínosná témata a že ten útok proti němu je součástí snahy rozvrátit naši zem ekonomicky i z hlediska soudržnosti. Já se zeptám, pane docente, jako odborníka. Já jsem se někde doslechl, popravdě řečeno, bylo to někde na nějaké alternativě, že ty ostatní fakulty tam nestojí za nic, že opravdu zásluhou pana docenta Ševčíka tahle ta fakulta je taková vlajková loď celé té vysoké školy. Ano, je. Je a mohu to dosvědčit odborně, že práce obhajované na této fakultě mají nesmírně vysokou úroveň a to ze třech hledisek. Srozumitelnosti výkladu, angažovanosti tématu a vědecké hloubky. Zeptám se vás zase jako odborník. Já jsem si dneska přečet na Novinkách, že docent Ševčík požádal, oni ho chtěli, aby abdikoval na funkci děkana. A ten rektor jmenuje se Dvořák, to je předvořákováno nějak uděl těch negativních osob. Tak on žádá do 31. března, čas na rozmyšlenou, no a on mu to nedal a řekl, že pokud nebude abdikovat on, takže ho rektor odvolá. A já se vás jako odborníka ptám, má rektor právo odvolat děkana fakulty? Podle mě nemá, a to ani na žádost akademického senátu školy. Jediný, kdo by mohl odvolat děkana, je akademický senát dané fakulty. Čili rektor má jedinou možnost požádat akademický senát školy, aby zrušil Národohospodářskou fakultu. To je jediná právně možná cesta. A nebo získat, nebo musí to odhlasovat senát fakulty. Pokud se nemýlím, když tady byl u mě ve studiu, já ho znova oslovím, pana Ševčíka samozřejmě, tak když tady byl u mě naposledy, tak to bylo právě po té volbě, ne poprvé, když tady byl, tak to bylo po té volbě děkanem a on tady řekl do éteru, že ho zvolilo všech 9 členů toho akademického senátu. To znamená, že ten akademický senát jeho fakulty stojí za ním. No tak já si myslím, že ano, já tam některé lidi znám a nedovedu si představit, že by někdo z nich byl schopen přehlídnout to, jak ta fakulta funguje. Oni tam mají kontrolu každou chvíli, jdou po nich, když to řeknu takhle. Mají, opravdu se to promítá i do toho, když mají mít nějakou publikační činnost, tak i tam jsou omezováni, ale ta fakulta jede naplno, pracuje a má asi nejlepší výsledky. Takže jediné, co proti panu docentu Ševčíkovi mají, je to, jak to sám, dneska jsem to zase viděl na videu, na YouTube, protože nazývá věci pravými jmény, perfektně ohodnotí ekonomický stav země a ekonomické chování vlády a říká, jak to teďka použijí ho vlastní slova, říkám věci tak, jaké jsou. Tak to jim hrozně vadí. Je to tak? Já myslím, že to je hlavní důvod, protože podívejme se, jak ta vláda vládne. Ona naprosto rozložila veřejné finance, firmy upadají, jak zemědělské, tak výrobní podniky, není schopna dostatečně vybírat daně a momentálně velmi prudce narůstá schodek státního rozpočtu. Ta vláda se snaží sehnat každou korunu a podle mého názoru se dokonce bojí emitovat dluhopisy, aby pokryla tu díru, takže se bojí, že nebude schopná hradit ani své mandatorní a jiné průběžné závazky. Je to vláda diletantů a v podstatě já si myslím, že ona je pokyny řízena k tomu, aby rozvrátila ekonomiku naší země. Stojím si za tím. Ano, my jsme byli před touto vládou a před covidem, tak jsme byli jednou z nejméně zadlužených zemí Evropské unie. No a to se zřejmě někomu, kdo tahá za nitky, nelíbilo, no tak tady ustavil vládu, bohužel za pomoci většiny našich voličů, ne všech, ale většiny, a ta plní příkazy. Jo, takže
tato vláda, co říkáte tomu, že když si ta vláda na základě zákona zvýšila peníze, a nejenom sobě, ale i poslancům, všem voleným lidem, soudcům a tak dále, tak tehdy vystoupil, myslím, že Tomio Okamura, a žádal opakovaně, aby si vzhledem k nedobré ekonomické situace státu vláda zmrazila růst mest do konce tohoto volebního období. A tehdy mu paní Pekarová odvětila, že vláda dodržuje zákon a jestliže to říká zákon, takže oni ten zákon jenom naplnili. No netrvalo dlouho a oni ten samý zákon, mám na mysli valorizaci důchodů vzhledem k inflaci, tak oni ten samý zákon flagrantně porušili tou novelou, kterou protlačili svojí 108 a senátem. Teď čeká se, až to podepíše nový prezident a já jsem přesvědčen, že to podepíše. Jak se díváte na ten dvojí výklad zákonů, že sami si přidali a okradli ty nejpotřebnější většina z nich důchodců, který se nemůžou bránit nějak? No to je malost a pokrytectví a tady ta vláda sama sebe dotlačila k tomu, že bude kolem sebe kopat a držet se za každou cenu, protože odejde tak, jako vláda, která rozvrátila zemi a vláda nenáviděna. Ale tam jde ještě o něco horšího. Ta změna toho zákona o valorizaci důchodu, tak to nejhorší na ní není to, že dopadne velmi tvrdě na důchodce a v podstatě jim sebere jednu desetinu reálného důchodu. Jo, to je potřeba říkat, že jim sebere v jednom roce jednu desetinu reálného důchodu. Ano, ano. Ale Národní rozpočtová rada uveřejnila materiál, kterým se snaží tyto kroky vlády obhájit a doporučuje, aby do roku 2030, čili ještě dalších 7 let, pokračovaly tyto snížené valorizace, aby každý rok byla v podstatě, v případě, že se nepodaří krotit inflaci, důchodcům vzata desetina jejich důchodu, což je nad rámec jakékoliv racionality. Čili to, co se tady připravuje a co je dokonce černé na bílém, neboli litera skripta manet, tak je šílené. Ale to ještě pořád není nejhorší. To a i kdyby nechali všechny důchodce vymřít, tak nejhorší je něco jiného. Nejhorší je to, že důležitým základem jak toho, co určuje kvalitu ekonomického růstu a soudržnost té země, tak je důvěra v penzijní systém. A důvěra v penzijní systém je založena na dodržování pravidel. Neboli když je důvěra v penzijní systém, systém průběžný, tak to má obrovskou výhodu. Průběžný systém penzijního pojištění přetrvá i tři pády měny, tři měnové reformy, překoná i 100% inflaci. Protože ty peníze jsou znovu a znovu generovány těmi, kteří pracují. A vždycky se dá to pravidlo, co tam člověk dá, tak plus minus nějaký solidární odvod do společného základu těch penzí, tak se dá vždycky obnovit. A ten člověk má touto cestou jistotu, že bude dostávat prostředky, které ho ale motivují k tomu, aby jednak řádně odváděl peníze do penzijního pojištění, aby nehledal unikové cesty, aby se nesnažil uniknout například přes pozici OSVČ, a jednak, aby se snažil co nejdéle se uplatňovat na profesních trzích dle svých individuálních fyzických i psychických možností a i s výhledem na to, že bude postupně ty svoje pracovní aktivity rozvolňovat. To je normální, přirozený postoj člověka ke společnosti a jakmile se vytvoří takovýto základ stability penzijního systému, soudržnosti společnosti i ekonomické prosperity, tak společnost funguje. A tato vláda zaútočila přímo na důvěru. Ona se snaží rozvrátit důvěru v tento systém, ale z hlediska logiky toho fungování toho systému, právě podlomení důvěry v ten systém je podlomení toho systému samotného. A já se domnívám, že pokyny, kterým je ta vláda řízena, byla dotlačena
k tomuto, že si ani neuvědomuje, co strašného udělala, a je to prostě zločin. Já jsem taky si přečetl nebo viděl na videu vyjádření, někde v televizi to bylo, vždycky to někdo pověsí na video, nějakého toho člověka přes ty důchody od nějakého vládního zmocněnce, nebo já nevím, kdo to byl, který v podstatě říkal, aby už dnešní padesátníci si šetřili na důchody, protože ty důchody, až oni půjdou do důchodu, pokud vůbec půjdou, dodávám já, tak budou velmi nízké. To znamená, že za celoživotní poctivou práci a placení, pečlivě placení daní, ten člověk, když zestárne, tak by měl se odebrat na skálu starých, jako to bylo ve Spartě, a skočit dolů, aby nebyl na obtíž. No v Rakousku třeba odvody na penze jsou menší než u nás a penze jsou tam vyšší, je tam vyšší náhradový poměr. Čili nejenom jsou absolutně vyšší, to je logické, ale je tam i vyšší náhradový poměr. Takže ty argumenty, že by ti mladší neměli na penze, to je prostě lživý argument. Tam já mohu říct přesná čísla. Ten systém je v současné době v rovnováze, já potom řeknu, co způsobilo ten jeho deficit. Ten systém je v současné době v rovnováze, bude v rovnováze ještě krátce po roku 2030 a problémy v něm začnou být až poté, co začnou do důchodu odcházet takzvané Husákovy děti, a v tuto dobu bude potřeba, aby se podařilo zvýšit počet těch, kteří přesluhují, o 3%, čili z té zásoby těch, kteří jsou už v důchodu po roce 65. svého věku, tak aby z této zásoby po dobu 10-15 let zhruba o 3% přibylo každý rok těch, kteří budou déle pracovat, což je snadno řešitelné, protože my jsme v této oblasti hluboce pod průměrem Evropy, Evropské unie. A to je možné, já potom řeknu jak, ale hlavně vláda neřeší příčinu toho, proč letos ten deficit tak vyskočil. On vyskočil proti velmi nešťastně nastaveným předčasným odchodům do důchodu a tam penzijní systém místo, aby motivoval k tomu, aby člověk pokud může, tak si vydělával a neodcházel do důchodu. Tak naopak motivoval k tomu, aby lidé odešli do předčasného důchodu s očekáváním toho, že kdyby tam zůstali, tak tím, že je postihne inflace, tak na tom budou hůř z hlediska výše důchodu, než když odejdou předčasně. To je absurdita, která měla vláda okamžitě čelit. Kdyby navrhla takovýto zákon na úpravu předčasných odchodů do důchodu, aby tam tento efekt nevznikal, nepochybně by ho podpořili všichni a problém by byl vyřešen. Ale ona místo toho zvolila destrukční řešení. Podlomit důvěru v ekonomický systém. Proto já si myslím, že ona neví ani co dělá. Proto si myslím, že jsou to vyprázdněné osoby, jak morálně, tak intelektuálně, a nechají se řídit pokyny těch, kteří je dosadili jak prostřednictvím mediální masáže, tak prostřednictvím intrik řízených ústavním soudem. To je nesmírně nebezpečná situace, ve které se naše země ocitla. Perspektiva, pokud se týká penzijního systému, je, aby jsme využili všechny možnosti k tomu, aby se prodloužila dobrovolná individuální doba té pracovní angažovanosti, což lze několika opatřeními. Zlepšením firemní kultury, aby firmy vytvářely pracovní pozice pro starší lidi, zejména pro ty, které jsou dlouhodobě s tou firmou spjaty, aby umožnila se legislativně i firemní kulturou postupné rozvolňování pracovních aktivit, aby se zvýšila motivační role toho penzijního systému v tom smyslu, že co si vydělá nad těch 65 let, tak od toho se mě zvýší důchod z hlediska vyplácení doživotní renty podle pojistné matematiky, rozuměj. S každou korunu, která tam dám, mě vzroste důchod, ale nejenom s tím, co tam odvedu, ale také s tím, že se mě postupně zkracuje doba dožití, takže ten růst toho důchodu je z tohoto hlediska poměrně významný a ta motivační role penzijního systému by se podstatně zvýšila.
vytvoření kvalitních, a tím by se měly zabývat univerzity, kvalitních kurzů, upgradeů, jak sebe péče o zdraví, tak z hlediska rozhýbání mozku, z hlediska toho, co nového je v tom či onom oboru. Tam jsou obrovské možnosti, aby ten člověk pořád zvládal to, co dělá. Cílená zdravotní péče zaměřená na prodloužení fyzické i psychické kondice, motivovaná tak, aby pojišťovny měly zájem si vytvářet kmen pojištěnců z řady těch, kteří chtějí pracovat, a ti by naopak měli tuto péči, což je i výhodné pro samotného člověka. A další opatření, to, aby člověk byl od mládí veden k tomu, aby uvažoval nejenom tu vzestupnou část své profesní kariéry, ale aby už od mládí přemýšlel, jak bude postupně ta jeho kariéra vrcholit a jakým způsobem se bude uplatňovat ve vyšším věku. Toto, když se udělá, tak zvýší zhruba o 20% ten podíl těch, kteří jsou v důchodu, aby byli vydělečně činní, tak není problém během těch 20 let, které na to máme času. Touto cestou by měla vláda jít, ale ona dělá opak, ona se snaží podrývat ekonomické základny české země. A nejenom ta vláda, dělají to i firmy. Já jsem dostal několik dopisů od tak několik, byly tři ty maily, ne dopisy, maily. Dvě mi psali dámy, jeden pán, a shodli se všichni tři na tom, že byli v pracovním zařazení. Nebudu říkat kde, protože na to nemám povolení, ale když se dostali do věku odchodu do předčasného důchodu, tak jim to vedení těch firm, a byly to tři firmy, protože ty tři lidi pracovali, jsou odinut, pracovali v každý jiný firmě, tak jim bylo navrženo, aby odešli do předčasného důchodu, s tím, že na jejich místo vemou mladého perspektivního kádra. Takže to je přesně naopak, se chovají některé ty firmy, než co říkáte vy, pane docente. No, ne vždycky, ale často tady ta snaha snížit podíl těch starších lidí ve firmě bývá takovým signálem toho, že se tu firmu někdo snaží rozkrást. Ti, co jsou dlouhodobě ve firmě, jsou zpravidla jednak dobře informováni o tom chodu firmy a mají určitý i neformální vliv. Jakmile začne vedení firmy vytlačovat, tak je tam často zjevný pokus potom tu firmu vytunelovat a položit. Tak jdeme na další téma, a to je téma té sobotní demonstrace. Já už jsem tady, my jsme ji za prvé Svobodné rádio ji podpořilo, uznali jsme panu doktoru Reichlovi, že se mu podařilo naplnit ten Václavák, protože tam těch 100 000 lidí tam bylo určitě. Nicméně měli jsme nějaké, nebo já osobně jsem měl nějaké výhrady, ale ne k tomu, co se dělo na tom Václaváku, ale k jinému věci, k jiné věci. Nicméně byla to demonstrace proti bídě. Mně tam chybělo ještě v tom názvu za mír. A teď si představte, že dneska taky na Seznam zprávách napsal, napsal nějaký novinář, že na Václavském náměstí se sešli dezoláti a mírotvůrci proruští. Takže kromě toho, že už lidi, kteří nechtějí zabíjení, nechtějí válku, nechtějí chudobu, chtějí normálně žít, tak nejsou míroví štváči, ale už jsou mírotvůrci. To asi bylo převzaté z Ukrajiny, když ten mírotvorec tam dělá seznamy těch lidí, kteří jsou určeni k tomu, aby je zlikvidovali. Je to možný, no tak tahle vláda to bude hnát do krajnosti a musíme se připravit na to, že budeme prožívat velmi těžké období. Pane docente, jak vy hodnotíte z vašeho pohledu tu demonstraci? Já jsem byl nadšený, že se tam sešlo tolik lidí a i v tom nepříznivém počasí.
To je nepochybný úspěch té demonstrace. Na druhé straně ve srovnání s tou první zářijovou demonstrací byla, bych řekl, intelektuálně chudší. Já se domnívám, že jenom samotnými demonstracemi toho neovlivníme všechno, naopak lidé mohou pocítit bezmocnost. Je potřeba vytrvat v těch demonstracích, je potřeba eliminovat excesy, ale každá demonstrace by měla mít také, kromě, že to demonstrace, to znamená předvedení něčeho, to je předvedení nejenom síly, ale také intelektuální převahy. Každá demonstrace by měla plnit osvětovou funkci a měla by nabít lidi, teď myslím nabít, jako aby nabili, tak by měla nabít lidi idejemi toho, jak řešit současné problémy. Nejenom to, že teď si zanadáváme na vládu a ono se to nějak změní. Ono se to nezmění jenom tady tímto. A tam je potřeba, aby každá ta demonstrace sloužila k odpovědi na otázku lidem, co mají každodenně dělat, jaké aktivity mají vyvíjet, aby se ta situace začala měnit. A tom lidem k tomu mají velké množství možností a ta demonstrace podle mého názoru nedostatečně tuhletu osvětovou a koordinační roli splnila. Tak já se pak pamatuju, tak to, co jste teďka řekl, pane docente, tak to mě chybělo na mnoha demonstracích a to je říct těm lidem, tohle to se musí dělat to výjmenové každý den, anebo občas nebo často, zkrátka nějaké to přesné označení toho, co se má dělat. To tam to jsem nikdy neslyšel. No a já jsem byl požádán jednou, je to tak půl roku, abych na jedné demonstraci na Václaváku vystoupil. Nemohl jsem odmítnout, protože o to mě požádal náš bývalý student, který tu demonstraci organizoval. A protože to byl dobrý student, tak takováto žádost se neodmítá. Tak jsem tam vystoupil a bylo tam asi 2500 lidí, ta účast nebyla tedy tak malá. A já jsem začal tím, že jsem oslovil ty lidi, pojďme si spolu zapřemýšlet. A začal jsem s nima probírat současnou situaci a co dělat. A byl jsem překvapen, že mě ti lidé poslouchali a celkem pozorně a docela mě i zatleskali. A toto si myslím, že by mělo víc se na těch demonstracích objevit, aby jsme se poradili vzájemně na té demonstraci, co chceme dělat a jak chceme problémy řešit. Protože jenom tím, že demonstrujeme sílu, tak to ani té vládě hruzu nenaženeme, protože za ní stojí mocní ochránci v zahraničí a oni budou podporovat třeba i přes média, tak jak jsme to viděli právě v tomto případě, že přestože se policie doložitelně dopustila brutality, připomínající brutalitu na konci minulého režimu, který se stal symbolem polistopadového vývoje, tak přesto ta média tu vládu drží. Ano, to je celkem jasný. No a když si tak vzpomínám na tu dobu konce minulého režimu, tak ono druhý den 18. listopadu, tak to kdybyste pustil dneska a stáhl to k té demonstraci sobotní, tak tam v podstatě ty novinářské klišé tak se téměř shodovaly. Jo, protože oni říkají tyhle ty i tamty to též, že to byli lidi, kteří chtějí zničit naši skvětající vlast, jo, naši fungující zemi. Ten člověk tam říkal jeden, tedy ten, co to komentoval negativně, že naše země je jedna z nejbezpečnějších na světě. Ano, je zatím, ale není tady v podstatě ten život takový, jaký by měl být a ty lidé by na to měli mít právo. Například jste se zmínil tou prací, tu doktorantskou prací na tu energetiku v Německu.
protože v Německu tam šli naprosto jinou cestou a podle mě správnou cestou a tam vůbec nemají předraženou elektřinu tak, jako máme tady my a plyn ani taky ne. No, je ta práce mimo jiné, protože disertační práce jsou volně přístupné ze zákona, tak ji zpracoval Tomáš Eller, který je ředitelem jedné významné sekce na ministerstvu průmyslu a obchodu. Ta práce se jmenuje Vývoj energetické politiky v Německu v posledních dekádách a možná po naučení pro přípravu energetické politiky v ČR je věnován vztahu alternativních zdrojů a jaderné energetiky. Školitelem byl docent inženýr Miroslav Ševčík, CSC, a práce je skutečně vynikající. A je to vlastně, je to vysoce postavený člen vládní instituce. Takže to máme, tohleto další téma. Vy jste se přihlásil k tomu, k té organizaci PRAK. Je to něco podobného, jako tady bylo za minulého režimu VONS, tedy Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných. Ten PRAK, co to přesně znamená, už to zapomněl? Proti represím a kriminalizaci. A současně to asi asociuje Davidův PRAK. Jo, ano, Davidův PRAK, to ano, ano. Pane docente, co říkáte tomu, že stejně jako minulý režim, i tato vláda, a opakuji a zdůrazňuji, za minulé vlády, i když tam byl ministr vnitra Hamáček, což byl taky lumen, tak se neděly takové represe, jako se dělají nyní, a nebylo tolik politických procesů, jako je tady teď. To je neskutečných procesů, kdy dokonce vyhazují učitelky z práce, jenomže řekne svůj názor. To je... Kam se to řítíme, pane docente? No tak já jsem to nazval absurdní symetrie dějin, protože minulý režim začal v roce 1948 velmi represivními, použití velmi represivních nástrojů. Už koncem 40. let byly první politické procesy končící tresty smrti a pokračovalo to až do roku 1953. Ano, ano, ano. Myslím, že poslední popravený byl Závodský a tam se využilo toho, že Novotný odjel někam do zahraničí nebo a mezi tím nechal prezident Zápotocký toho Závodského popravit. Ale už toho měli soudruzi dost a chtěli žít normálněji, takže už v polovině 50. let byly první rehabilitace. Ano. Nespěchalo se s tím tedy nějak zvlášť, ale na začátku 60. let už byly významné a postupně ten režim se demokratizoval a zličťoval. Tam byla ta vlna po odsouzení kultu, to byla ta vrchola v tom roce 58-59 a pak zase byla další vlna, která postupně gradovala až v tom roce 68 tím akčním programem, který nabízel obrovskou naději pro naši zemi. No a bohužel to skončilo vstupem vojsk tou cizí moci. Ale celých těch, kolik to bylo, 20 let ten režim od brutálního nástupu k moci a použití brutálních nástrojů držby moci na začátku, tak velmi rychle spěl k té demokratizaci a ličtější tváři. Zatímco tento režim začal, dalo by se říct, teď jsou 90. léta pomlouvána, ale začal skutečnou svobodou. Ano. A už to, že třeba na rozdíl od většiny států světa jsou akademické senáty tvořeny na veřejných školách z části a z podstatné části studenty, tak to něco znamená. Studenti by si měli vážit tohoto odkazu a nejít proti smyslu tohoto odkazu. To je něco strašného. Tak tento režim postupně začal ořezávat svobody, začal postupně dělat problémy lidem, kteří hlásili své názory,
A teď už dochází k otevřeným perzekucím, k zavírání, k cenzuře, k vyhazování a směřujeme od, dejme tomu, toho, jak se ten režim choval v závěrečné fázi, a to byl režim ovládaný podstatným způsobem ze zahraničí, podstatným způsobem Sovětským svazem, tak my směřujeme dneska, vypadá to, že až do těch 50. let. No já se obávám, že tohleto, jak se to teďka jeví, že to je ještě jde hlouběji do historie českého a slovenského nebo Československa. Mě to připomíná s jednou výjimkou, a to jsou tresty smrti, tak mi to připomíná protektorát. Protože máme od našich posluchačů informace, že některé pořady, jejich provajdři, to znamená provozovatelé internetu, kteří jsou tleskači nové vlády, tak oni ty naše pořady schválně nepouštějí do toho internetu, rušejí je. No a to se dělo za protektorátu. V 50. letech se za to nezavíralo. To se dělali rušičky, no, ale... Ale byl zakázán poslech štvavých vysílačů. Ano, to byl. A rušili se. Rušili se, takže to zas taky nebylo úplně taková idylka, ale ta brutalizace bude zvyšovat. Dokud se lidé nezačnou účinně bránit, a pokud jsme mluvili o těch demonstracích, tak i demonstrace by měly být příležitost k tomu, aby se lidé poradili, jak se účinněji bránit. Pane docente, jedna zásadní otázka. Ty demonstrace svolává tu ten, tu tamten, tu onen, ale hlavními takovými hybateli všude ve světě a byli takový nejtvrdší, byly odbory. U nás odbory sladce spějí. Pan předseda odboru Středula, ten kandidoval na prezidenta, což by podle mého názoru mělo okamžitě znamenat jeho odvolání z funkce, už jenom kvůli té kandidatuře, protože se to neslučuje s tím, proč odbory vznikly. Vysvětlete nám, mají ještě odbory vůbec nějaký smysl, když odboráři vůbec nic nedělají a nedokáží ani odvolat ze svého vedení člověka, který se zpronevěřil celému dlouholetému odkazu? No, já si myslím, že tam ten problém začal rozdělením Československa. Tím vznikly dva nástupnické státy, které sice spolu vycházejí dobře, to je důležité, to je obrovské pozitivum, a to, že jsme vstupovali společně do Evropské unie, tak je velmi důležité, ale oslabili se tím oba státy. Jo? Tím, že se rozdělili, tak jsou dohromady každý z nich mnohem slabší, než byli předtím. A tady došlo, a patrně v obou státech, k tomu, že jejich institucionální systémy, mediální sféra, a jak je to vidět i dneska, akademická půda, byly postupně ovládnuty těmi, kteří slouží cizí moci. To je pro zemi velmi špatná pozice a já se domnívám, že ta situace je z určitého hlediska ještě horší, protože tato vláda hájí naše národní zájmy méně než kterákoliv z vlád protektorátních, jo, která se snažila dělat politiku možného. A ten problém je ještě v jedné věci, že třeba za minulého režimu ta opozice měla, vůči tomu režimu měla určitou oporu ve velmi ekonomicky i geopoliticky silných zemích, jako byly Spojené státy, Německo a podobně. Dneska ta opozice má oporu jen sama v sobě a v lidech, kteří jí tu důvěru dají. A to je mnohem náročnější pro každého toho, kdo si uvědomuje, že tady jde o přežití naší země, a to nejenom v ekonomickém smyslu, dneska už to začíná být otázka i fyzického přežití,
a že bychom tedy měli mnohem více napnout síly a hlavně rozum, abychom se z toho dostali pokud možno co nejméně pošaramocení. Víte, pane docente, mě někteří naši posluchači vyčítají, že pochybuji o snaze a že nejsem optimista, neříkám, že to všechno dobře dopadne. Já to neříkám, protože se snažím být reálný, realistou. A pojmenovávám věci tak, jak jsou. Tady byla hodně pro pana tam často prosazované heslo demisi, demisi v této vlády. Já, když si vemu, jak dopadly poslední troje volby, tak si říkám, a to je moje otázka i na vás, dejme tomu, že by ty demonstrace byly opravdu masivní, dlouhotrvající, ta vláda by dostala strach a podala by demisi. Co by přišlo po ní? Kdo no tak vládl? Určitě by byla určitá šance na lepší vládu, patrně by přišla úřednická vláda, ta byla dosazena ze stejných loutek, ale ta by neměla patrně dlouhého trvání, protože kdyby ta síla těch demonstrací byla tak velká, že by si vyžádala, vynutila změnu vlády, tak by nebylo možné uklidnit jako nějakým podvodem. A já se domnívám, že to řešení přijde jinou cestou. A právě proto já říkám, že to ta každodenní dřina. A v tomto jsou i optimista. Pořád já věřím lidem. Totiž dneska má každý normální člověk, když třeba je skeptický vůči svému intelektu, tak já si myslím, že lidé by měli mnohem víc věřit každý sám sobě a ověřit si, že každý z nich má mnohem víc rozumu i morality, než má kdokoliv ze současné vlády. Lidé musí dosáhnout takového toho oprávněného, odůvodněného pocitu důvěry v sebe a pochopení intelektuální, morální nadřazenosti vůči vládě. A musí to být schopni sdělovat svému okolí a musí se o tom každodenně přesvědčovat z hlediska toho, že ví, jak by se ty problémy mohly řešit. A ta vláda to nedělá. A dělá to záměrně, protože je řízená pokyny. A jakmile dojde k této situaci, jakmile lidé si začnou takto věřit a začnou si to sdělovat a budou schopni takhle každodenně analyzovat situaci, tak potom ta vláda nemůže svoji pozici udržet. Jistě, ale co bude potom? Jaká vláda no, tak tady potom bude? Třeba, nemluvím o úřednické, jinak, mluvím o příštích jinak, volbách. Jednak se budou muset média přizpůsobit této situaci, respektive ta, která se nepřizpůsobí, tak ta přestanou mít jakoukoliv váhu ve společnosti. Začne se vytvářet struktura informační, jestli bude na bázi polepšení mediálního mainstreamu nebo alternativních médií, to se uvidí. Začnou se tam profilovat osobnosti, začnou lidé rozeznávat mezi tím, kdo je jenom konjunkturální prvek nebo dosazená štěnice, protože samozřejmě ta moc se bude bránit tím, že bude dosazovat a fízlovat a podobně. Ano. Lidé začnou rozpoznávat skutečné lídry a tyto lídry si nakonec prosadí. Jak ta cesta bude probíhat, tak to my myslím v tuto dobu nevěděla ani Sibila. Jo, ten vývoj má spoustu nečekaných parametrů, ale já vždycky říkám, musí tady vzniknout vize, kterou začnou lidé sdílet, která jim dá pocit intelektuální převahy, která je sjednotí a která zejména z těch, kteří jsou schopni být jejími nositeli, udělá přirozené lídry. A to na to snad naše země má. To všem vznikne tady problém, pane docente. Tato vláda připravuje další zákony už teďka, nás odsuzuje do vězení, kteří říkáme pravdu,
za vymyšlené trestné činy, a nejenom teda nemluvím o tom v našem případě, ale i dalších, a připravují další, mnohem ještě horší a ostřejší opatření a zákony, takže oni se snaží tu v té veřejné sféře, tu opozici, já tomu říkám lidi se zdravým rozumem, tak se snaží vytěsnit. A protože ty lidé, když nebudou moci si číst ty weby, nebudou moci se dívat na ta videa, nebudou moci poslouchat ta rádia internetová, protože jim to zakáže ten režim. Jak si to mezi sebou řeknou? Každý člověk má asi 50 známých. I kdyby to šlo tou tichou poštou přes ty SMSky, kdo nám zaručí, že ti provozovatelé těch mobilních telefonů ty SMSky nebudou blokovat, stejně tak, jako už teďka blokují některé maily. Jak to ti lidé řeknou? Jakmile lidé se začnou cítit omezováni v těchto svých právech, tak myslím, ten proces potom může proběhnout velmi rychle toho dozrávání, toho veřejného mínění. Protože pokud tady odsoudí člověka na podmínku kvůli něčemu, tak mu stačí sebe prkotnější trestný čin a jde sedět. No samozřejmě, a ten může být dokonce zinscenovaný. A to může to být, je ano. Velmi nebezpečné. No já jsem řekl, tenhle režim prostě nás vede do nesvobody. A my se budeme muset naučit se tomu bránit. Žádné represe nevydrží dlouho. Ta historie ukazuje, že čím režim více vsadil na represe, tak protože se to týkalo potom i rodinných příslušníků ve velkém množství, tak se odcizil, ztratil důvěru a tu moc nelze držet na bodácích. Vždycky byli takovou nejbojovnější skupinou studenti. Už to vzpomínám na sebe a na naše protesty proti válce ve Vietnamu. Já jsem proti každé válce tedy, jo. A ty dnešní studenti, kde je jejich revolučnost? Kde je jejich angažovanost? Kde je jejich rozhled? Já tam to nějak nevidím, já s nima nepracuju, ale já to jenom to, no, co to čtu. Někdy se nakonec ukáže, že to vůbec nejsou studenti taky třeba, že jo. I tak. Tam byla jedna ta akce petiční, kterou podepsalo asi 9 lidí a 2 vůbec nikdy nebyli studenti. Takže oni zhánějí takový pochybný lidi různě a prostě využívají takhle možnosti intrikovat. No právě, protože oni se budou bránit. A já jsem zase... Já říkám, že potřebujeme tu intelektuální převahu, potřebujeme mít vizi, na které se budeme sjednocovat, která bude otevřená, která nebude něco násilím lidem vnucovat, ale bude pro ně určitým takovým sjednocujícím faktorem jejich úsilí tu cestu k lepšímu otevřít. Jenomže zatím je společnost rozdělená, já by moderním slovem dezinformacích, je rozdělená, spojování, každý mluví o spojování, ale fakticky jde jeden proti druhému. Podívejme se jenom na ty v září v loňském roce, byla ohromná demonstrace na Václaváku v říjnu 28. taky. Svolavatelé teď se rozhádali, děde si každý po svém, to samé politické strany. Pro boha, myslíte si, pane docente, že dospějeme někdy k bodu, že ti lidé si řeknou, kašleme na osobní prospěch a budeme bojovat pro to, aby obec, tedy stát, měla prospěch? No jakmile zjistíme, že se potřebujeme sjednotit na takové vizi, která ukáže cestu k řešení problému, tak lidé rozpoznají ty, kteří
jsou schopni přispívat k jejich sjednocování a pomáhat jim orientovat se od těch, kteří na tom chtějí parazitovat, nebo kteří jsou tam nasazeni jako štěnice. A jaká vize by to měla být, ta sjednocující? Máte nějaký recept nebo myšlenku? No, my uděláme s řadou lidí, které jsem právě poznal tím, že jsme se nad tou vizí sešli, je nás asi tak 20, co na tom intenzivně pracujeme, a můžeš sledovat na mém blogu třeba člověk každý den se snažíme nějaký nový článek dát. Myslím, že zrovna dneska, když by si někdo otevřel můj blog, tak v rámci toho seriálu k vizi najde popis současné struktury současné globální moci. Jo? Kde popisujeme, jak ta globální moc funguje, jak si vytváří své slouhy po celém světě, jaké má vrstvy, jaké mechanismy používá, kde je také nejzranitelnější. A každý den něco takového zajímavého tam člověk najde, protože tam je možné připojit komentář, je možné se účastnit diskuzi jednou za 14 dní online k té vizi, tak každý se do toho může zapojit. A myslím si, že třeba ta jednostránková verze vize, kterou máme, tak že ta je podle mě velmi dobře udělaná. Ty demonstrace, každé demonstrace, to je úspěšná demonstrace, tak měla takové, řekl bych, burcující heslo. Ladislav Rábel, Česko na prvním místě. Už urazili se Moravani, protože to jsou Moravani. Tato demonstrace v sobotu, ta byla proti chudobě. SPD bude pořádat, myslím, že 23. nebo kdy, v Ostravě demonstraci proti této vládě. Máte nějaké takovéto úderné heslo, které by oslovilo ty lidi tak, aby na základě tohoto hesla začali mít chuť a zájem číst ty statě? Musí tam být nějaký impuls, nějaké heslo. Třeba hrm na ně. To není jenom o heslu. Já si nedovedu představit, že člověk, který zatím nechce přemýšlet, takže ho nějaké heslo osloví tak, aby začal přemýšlet. Ten člověk musí být vtažen spíše do toho, čili to je otázka ani ne tak hesla, ale trpělivosti a neustálého přímého styku s lidmi, posilování jejich sebedůvěry, reagování na jejich připomínky a podobně. Já jsem možná, že jsem řekl špatný slovo heslo, tak dneska je moderní říct slogan, jo? Pojďme na no, ně. To je to tež, jako na já tom, vím, no, ale lepší to zní. Ale já jako myslet si, že najdeme kouzelný heslo, to už by bylo dávno vymýšleno. Právě. Kdo si už dneska vzpomene na to heslo z té první zářijové demonstrace. Jo? No to bylo Česko na prvním místě. Samozřejmě, no a kdo si na to dneska vzpomene? To byste se divil, kolik lidí o tom pořád píše na Facebooku. Jo, tak to jsou rád. To jsou rád. Ale já si opravdu zase tak moc velké iluze, že to je otázka hesla, tak si ne, ona je to spíš, ona je to spíš, já se omlouvám, ale ona je to spíš otázka toho lídra. Protože slovo vůdce se nesmí používat, tak ten lídr, ten, který dokáže strhnout tu veřejnost, takže tam je to důležitější než to heslo. Musí to být opravdu člověk, který dokáže oslovit širokou veřejnost tak, že přijde a věří mu. No a pak jsou zklamaní po nějaké době zase. Zase já bych zase apeloval raději na ten rozum, než na nějakou krátkodobou emoci, kterou dokáže udělat spousta lidí a potom po určité době následuje zklamání. Ale většinou. Možná, že to někdo vidí jinak. Já říkám jenom svůj názor a tím se řídím. Tak, pane docente, máme 20. hodinu, máme čas na přestávku. Takže vy, vážení přátelé, už píšete SMSky na pana docenta Valenčíka.
tak můžete psát dál na telefon 731 720 756 a od čtvrt na devět, až se opět uslyšíme s panem docentem Valenčíkem, tak budete moct i přímo do vysílání volat. Pane docente, zůstaňte prosím připojen, pustíme si nějakou tu písničku. Já rád vaše písničky poslouchám, takže já připojen zůstanu, jo, těším děkuju. Se. Děkuju. tak ve čtvrt na devět naslyšenou. Máme po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? Vždy ve střehu. Tak ještě jednou dobrý večer a vítejte. Rád jsem si vyslechl toho Velicha, toho jsem neznal. Ku podivu, ani nevím, z které to je hry, můžu jenom typovat. No ale on dal tu odpověď na tu otázku, co jste mě položil. Ano, ano, ano. A to jsem tam nestačil dát ještě písničku od Karla Haschlera, Svoboda je svoboda. Ano, to je moje oblíbená, no. Tu znám. Takže jdeme na otázky, je jich tady dost. Ještě jednou připomenu telefon do studia 731 720 756. A už jdu na otázky, které jste tady psali. Tak zase. Tak, zdravím vás oba. Jaký je názor pana docenta Valenčíka, že se tu na valorizacích okradou důchodci, ale církvím se valorizace doplatí? Ptá se posluchač Fanda. No, to je to, co já se spořím se svými kamarády, kdy oni říkají, že to vláda dělá především proto, že akutně potřebuje peníze, sama sobě nechce vzít, církví se bojí, protože to je podmínka toho, že bude mít podporu, když bude ona podporovat církve, a proto teda bere tam, kde je to nejsnazší brát. To je jeden z názorů. Já jsem řekl, že mám jiný, že když se ukázalo, že existuje jiná cesta než prodloužení doby odchodu do důchodu povinné, že existuje cesta, že se vytvoří motivace k tomu, aby lidé byli zainteresováni na tom, aby nakolik jsou fyzicky a psychicky fit, tak se udrželi na těch profesních trzích déle. Tak když se ukázalo, že toto by byla reálná cesta, tak současně to možná někoho vylekalo, že by Česko mohlo udělat velmi zajímavé reformy, které by hodně pomohly naší zemi. A tak místo toho prostě je snaha ten penzijní systém destruovat skutečně brutálním způsobem, protože když narušíme důvěru v tento systém, tou formou, jak to dělá vláda, čili tou z mnoha důvodů protiprávní valorizací, protože to je v podstatě, já jsem to nazval, velká penzijní loupež. To není valorizace v pravém slova smyslu, protože penzijní systém nějak vznikl, je založený na nějakém přirozenoprávním základě také, který byl postupně upravován zákony a nikdo si zatím tímto způsobem na něj neodvážil sáhnout, protože podívejte, to je systém penzijního pojištění a má statut poručnického statku, to znamená, ze zákona si ho lidé povinně sami financují. Čili on je to povinně plně financovaný poručnický statek. A teď si představte, že by třeba obdobný statek, jako je havární pojištění, tak by pojišťovna řekla, no tak protože jsem špatně hospodařila, jsme tady ty peníze rozkradli a dali si je na svých platech a vůbec, tak najednou nám chybí peníze, takže my vám to pojistné z havární budeme vyplácet v poloviční velikosti. Takže řeknete, no to je zlodějina, to je nejčistší zlodějina. Na to, když to udělá stát, tak to není zlodějina. Tak mám teď další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Valenčíka. V současné době padlo několik velkých bank. Nehrozí nám tady v České republice něco podobného, že by se nám uzavřely bankomaty a výběry v hotovosti, jako to je i někdy v některých bankách? Nehrozí nám, druhá otázka, nehrozí nám opětovné ekonomická krize světová jako v roce 2008 a 2009? Ptá se posluchač Petr z Vysočiny. Podívejte, já to formuluji tu odpověď kulantně, protože s touto oblastí se nežertuje, to je příliš citlivá věc, tady je potřeba hledat neustále realistické cesty řešení problému.
a nevyvolávat v žádném případě paniku, ale ta situace na finančních trzích je globálně napjatá. Je to dáno i tím, že v podstatě skončila doba, kdy lze dlouhodobě nekrytě tisknout dolar, vyrábět z něj ničeho, z ničeho a ještě tím financovat velmi pochybené projekty, které mnohdy přinesou více škod než užitku. Takže nepochybně bude potřeba udělat nějaká opatření pro ozdravění globálního bankovního systému nebo celého finančního systému na základě dodržování určitého typu pravidel. A to cesta k tomu nebude jednoduchá a může se stát po této cestě leccos. Každopádně, tak jak budeme procházet určitými turbulencemi společenskými, tak musíme počítat i s tím, že budeme procházet určitými turbulencemi na finančních trzích, když to řeknu takto velmi kulantně. Jo? Já doufám, že jsem správně chápán a že i to, že odpovídám takovým velmi diplomatickým způsobem, je také správně chápáno. Další dotaz. Dobrý večer. Pane docente, co říkáte tomu, že posilují státy BRICS a posilují měny? I přes válku na Ukrajině jsem se dočetl, že posiluje ruský rubl. Není to také tím, že jsou krytý zlatem, jak rubl, tak čínský juan? Ptá se posluchač Martin. Ptá se velmi dobře, protože ta otázka souvisí přesně s tím, co jsme si povídali předtím. Jo, to je jedna tatáž otázka, ale jinak formulovaná. My budeme chtě nechtě muset přejít, teďka myslím jako chtě nechtě, jako všichni, kteří chceme přežít v tomhle světě, který se dostal do určité přelomové fáze, tak budeme muset jít cestou vytvoření i nového nějakého ekonomického řádu, pořádku, to je jedno, jak to nazveme. My se tomuto nevyhneme prostě. Ta doba na to nazrála a teď jde o to, jak to dokážeme zúřadovat. Momentálně ta příprava na to probíhá velmi nepřirozeně, probíhá velmi problematicky a představuje velké bezpečnostní riziko pro celý svět. Máme tady první telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím i vašeho hosta. Tady Aleksandr Kubiček z Bolešova. Já bych měl jenom něco k těm demonstracím. Rozhodně všechny demonstrace podporuju, jen jedno, kdo to pořádá nebo ne. A akurát se mi nelíbí jedna věc. Vždycky, jo, co jsem si všiml, vždycky to dělala nějaká strana a nedali se dohromady. No, což vlastně tam přišlo vždycky od té strany lidí a pár nestraných. Ale kdyby se konečně všechny ty opozice semkly dohromady, jak rodina, tak od každé, jo, té strany, jo, SPD, ANO, pro KSČM, Cikora a spousta těch dalších, kdyby se dali dohromady, tak od každé strany tam přijdou lidi a plus ti nestraní. A to by byla teprve demonstrace. To by teprve tam přišlo hodně lidí. Já si myslím, no, že ano. Jo, to je tak vlastně, jo, všechno vlastně k té demonstraci, to bych chtěl říct. Dobrý, necháme. Budu poslouchat v rádiu. A moc tak děkuju. Mějte se pěkně, nasalnou. Tak, pane docente, prosím. No, ale to je to, co jsme o tom tak trochu mluvili. Ta otázka je položena velmi přesně, nebo to nebyla otázka, to byla představa určité vize, jak by to mohlo fungovat. No, ale bohužel často tím někteří rádoby lídři řeší svoje osobní ambice. No. Takže tam zase já říkám, jak tomu chceme zabránit jinak, než že lidé budou používat rozum a že se naučí rozeznávat skutečné lídry od těch, kteří to dělají jenom pro naplnění svých ambicí. Já žádné jednoduché řešení, žádné nějaké kouzlo, které by to umožnilo, prostě nevidím. Lidé, možná, že si to představovali ten vývoj donedávna mnohem jednodušeji, teď jsou postaveni před určitou náročnou zkoušku. No a to budou muset projít, budou se s tím muset vyrovnat s tím, jaká ta realita je.
Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pane kapele, pane docente. Protestní pochody by podle mého názoru šly vyřešit bez povolení, jak to dělali Němci za doby covidu. Tam se lidé dohodli a protestní pochody řešili formou vycházek a procházek a německá policie byla na ně krátká. Myslíte, že by se mohli tímto způsobem protestní pochody konat v České republice? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. A PS, prosím, nevíte, z čeho pan ministr Jurečka vypočítal 600 miliard? Pane Tomáši Vysočiny, já nevím, o jakých 600 miliardách hovoříte. Já ty taky nevím. Pokud se týká těch pochodů, tak to je skvělý nápad. Já jsem propagátorem toho. Já zrovna na jeden takovýto pochod jdu, je iniciován jakožto pochod naší školy, ale je volně přístupný. Na tom pochodě je základní podmínkou dobrá nálada, protože tu potřebujeme víc než cokoliv jiného. A tam vůbec nejde právě o to, aby lidé se nadopovali nějakým pocitem naštvanosti nebo tak, ale aby byli schopni společně, střízlivě zauvažovat na tom, co se to děje, jak současné problémy pozitivně řešit a podobně. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana docenta Valenčíka. Tady je Pepa, pane Valenčíku z Nýmes. Jsme se viděli u toho prvního stání. Tak jestli si pamatujete. Já si pamatuju i váš hlas, takže jsem vás hnedka poznal. Tak si toho moc vážím, protože já chci říct, že opravdu vy, když mluvíte i s panem Kapalem, tak vy rovnou vzděláváte ty lidi. Jo? Co věta, to je prostě jako opravdu vzdělávací vždycky přednáška a moc si vážím takových lidí, jako jste oba dva v tomhletom vysílání. A chci se zeptat na ty Piráty, takhle, my už jsme tady v roce 2016 a možná i dřív jsme řešili, že je potřeba začít školstvím, že to školství je tady prostě mířeno proti vlastně vlastenecký a tohle to, co se dneska děje, tak si myslím právě, že je důsledek už toho vzdělání, jo, těch kadetů. A právě o to souvisí Piráti, protože dneska, když se podívám na preference, nějaký zveřejnila nějaká agentura, tak oni se drží prostě pořád okolo 11-10%. Já to nechápu. Tak na tohle bych se rád zeptal a držím nám všem palce a děkuji moc a přeju hodně zdravíčka a sílu do dalších dnů. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, no. Víte, ta otázka je přesně položena, ale já možná na ní nedokážu odpovědět. Já někdy sám se pozastavuju nad tím, jak se podařilo rozložit kvalitní vzdělání. Vy máte plnou pravdu, že to je důsledek nekvalitního vzdělání a že se nám nepodařilo uhlídat dostatečnou kvalitu. Ne všichni učí tak intenzivně a kvalitně, jak se třeba učilo na té národohospodářské fakultě. A možná právě proto se stala i terčem útoku. To možná je to hlavní a možná, že právě ti studenti, někteří, kteří se chystají zítra demonstrovat, tak mají mindrák z toho, že si neodnesli ze školy kvalitní vzdělání. Ono to začalo tím, že si veřejné vysoké školy vynutili financování na hlavu bez ohledu na to, kolik studentů přijmou, že řekli, jejich právo je, aby jim byli profinancovány státem všichni studenti, které přijmou, a tím došlo k prudkému propadu kvality vysokoškolského vzdělání, protože se veřejné vysoké školy začaly honit za množstvím studentů. A samozřejmě nejrychlejší cestou, jak získat co nejvíce studentů, tak je brát každého. A tato jednorázová vlna masifikace vedla k prudkému úpadku kvality vysokoškolského vzdělání. No a pak se nedivme, že
ti studenti třeba potom počítají s tím, že si najdou místo jen v nějaké neziskovce, kde nemusí nic umět, protože to je placeno nikoliv podle výkonu, ale prostě přímým přerozdělením, a že potom za uchování takovéhoto systému krátkodobě protestují, aniž by si uvědomili, že tím podrývají sobě půdu pod nohama a že nikdo ve světě na ně nebude čekat a že když ta země nedokáže ustát svoji prosperitu, tak to na ně tak jak tak dopadne. Ale ještě jedna poznámka, že jsem byl pochválen za to, že jako skoro přednáším, jestli to není zase nemoc z povolání, že já místo toho, abych vystupoval jako v rozhlase, tak vystupuji jako kdyby na besedě se studenty. Tak, ne, na besedě se studenty bych si netroufl takhle mít tam ten určitý politický osten. Já, když učím, tak tam absolutně žádnou politické prvky nemíchám. Ano, ano, to je správný. Když neformálně diskutují, tak jsou mnohem obezřetnější, protože studentovi se nemají podsouvat žádné názory, kromě těch, které jsou věcně odargumentované a mají odborný obsah. Tak tady napsala posluchačka. Vážený pane Kapale a hoste, moc vás zdravím. Před koronou jsem jezdila se studenty do Čech. Neví nic. Vedení a co se kolem nich děje, je nezajímá. Nechtějí dělat, proto studují a myslí si, že na ně všude čekají a pak budou vydělávat statisíce. Nakonec skončí někde u zahraničních firm za pár peněz. Já byla v 68. v 9. třídě. Tam jsme demonstrovali a zpívali zakázané písničky. Učitelé měli některé žáky, jejichž rodiče byli komunisti na kilometry, ale že by nějaký žák udal učitele, to by jsme ho zničili. Nevím, co se to s těmi mladými děje. Je to šílené. No, asi tak. Je to šílené. Berme to jako zkoušku, které jsme vystaveni a která ukáže, kdo jak se dokáže zachovat. Tak tady další. Zdravím celou rodinu Svobodného rádia a chtěl bych se zeptat trochu mimo téma. Kam se vytratil pan Štěpán a Noveský? Přeji vše dobré, Pavel Svoboda z Jihlavy. Pan Štěpán s panem Noveským vystupovali nedávno v Bratislavě. Tam byl takový velká demonstrace po pochodu mírovým, ano. A jinak je hodlám oba dva postupně pozvat, ale těch lidí je hrozně moc a času je málo. Takže asi tak. A pokud vím, tak pan Noveský určitě, a mám dojem, že i pan Štěpán dneska podepsali otevřený dopis rektorovi Vysoké školy ekonomické na podporu docenta Ševčíka. Tak ano, panu rektorovi Dvořákovi. Tak další je dneska. Dobrý večer, vážení pánové. Přeji panu Valenčíkovi vše nejlepší k brzkým kulatým narozeninám a vám oběma zdraví a štěstí v této konečné době, píše Petr. Takže vy budete mít narozeniny, to ani nevím. Je hrozný, ono se všechno rozkecá. No, mám nějaký, ale já to nějak nebudu slavit moc. Ale kdo chce, může jít na ten výlet. Tak řekněte, kdy a kde? Jdeme do Chuchelského háje v neděli a půjdeme tam pěšky ve 2 hodiny. Máme sraz na nádraží Bráník a půjdeme tam kolem té lesní zoologické zahrady přes Malou Chuchli nahoru a tam je piknikové místo ze strany Velké Chuchle, jako po té cestě, co vede k tomu lesnímu hřbitovu, tak tam je i cedule na to piknikové místo, dá se to snadno najít, tak tam potom dojdeme tak ke 16:00 a budeme tam mít setkání. Takže tuto neděli tedy, ve 2 hodiny ano, na Bránickém nádraží. Tuto sobotu. Ale je to zase na mém blogu, to najdete i s mapkou, s časy, s fotky z minulých akcí, účastní se jich vždycky tak 15-20 lidí a je to velmi
velmi příjemně strávené odpoledne. Tady mi jeden posluchač připomíná, že jsem to řekl špatně, že pan Vrábel neměl Česko, ale Česká republika na prvním místě, takže se omlouvám, ano, Česká republika na prvním místě. Teď vemu telefon. Stížte si rádio, prosím, dobrý večer. Ano, pracuji na tom. Dobrý večer. Haló? No povídejte, posloucháme, povídejte. Dobrý večer, já vás velice zdravím, pane Kapal, zdravím vašeho hosta, posluchačka Věra. Já jsem se chtěla zeptat hosta, kterému přeju k jeho narozeninám také samozřejmě. A chci se zeptat prostě, jestli jak povídal o tom školství. Protože říkal, že teda jako si politický prvky do té výuky nezahrnuje. Ale teď je otázka, je životní zkušenost politickým prvkem? Protože vlastně těm studentům by se především tohle mělo předávat. A já myslím, že tohle právě vůbec není. A nebo je to minimálně. A nebo se prostě mimochodem ve všech, jak na vysokých školách, ale hlavně na středních a na učňácích, který už skoro pomalu nejsou, se vlastně jsou učitelé, jako hodně se to omlazuje, ten pedagogové. A pak asi trošku je problém, aby se jim předalo jako žáctvu nebo studentům ony životní zkušenosti. Takový můj názor trošku. A pak se chci ještě zeptat, jak to, že se může ze slova mír, což by mělo být prostě taková idea nás všech, dle mého teda názoru, tak se udělá i dokonce jako nadávka nebo nějaké označení, že jsme nějací mírové. Jako já úplně zírám, jak se z takovéhohle jako pojmu může udělat něco takhle zkomolenýho a ještě se tím jako dehonestovat jako nějaká skupina lidí. Vůbec ano. To nechápu a zůstává mi nad tím rozum stát. Dobře, paní Věro. Ano, díky za to připomenutí, jak nás taky nazvali, nebo ty, kteří chtějí mít chci mírové. Takže poslouchejte pana docenta v rádiu, díky. A vám děkuji také moc krát, pane Kapal. Naslyšenou. Ta otázka byla velmi přesně položena. To je takový to, kde si musí člověk dávat hodně pozor. Samozřejmě určitou zkušenost lze přenést, ale nesmí to prostě nahradit tu výuku a nesmí to být exhibicionismus nebo něco takového. Já uvedu příklad. Já občas rád třeba vsunu do výuky vzpomínku na to, jak mě tatínek poslal, když jsem studoval střední školu, do Zetoru na linku. A vždycky říkám žertem, a to jsem věděl, že budu studovat už na vysoké škole, protože to jsem neměl čas si utřít ani pod čela, a nepřeháním. Opravdu jsem neměl čas si utřít ani pod čela, protože linka běžela a bylo potřeba vždycky v tu danou dobu dokončit tu posloupnost operací, když jsme dělali zrovna rychlostní skříně. A říkám, važte si toho, že můžete studovat, protože takový zápřah dělat celý život není úplně ideální způsob prožití života. Takže toto třeba řeknu, ale aby v té výuce byl nějaký prostor, protože by se člověk rozpovídal o tom a povídal nějaký báchorky starého zbrojnoše, tak tomu se, na to si musí dávat pedagog velký pozor a nesmí, jak bych tak řekl, ujet. Jo? To prostě opravdu nejde. Tak a tady nám napsal Aleš Maurer ze Znojemska. Zdravím vás, vašeho hosta. Pán měl na mysli 600 miliard, které vypočítal pan Jurečka opozici, když projednávali tu valorizaci. Vyčetl jim, že pokud se nesníží valorizace, tak za 10 let to bude stát těch zmíněných 600 miliard korun. No tak prostě tady řeknu otevřeně, že lhal, protože v současné době penzijní systém v rovnováze a to dokonce podle Národní rozpočtové rady, podle nejnovějšího stanoviska, které dalo do roku 2030 a ještě asi patrně nějakých pár let, ten penzijní systém není ohrožen a jediné, co tam je dysfunkčním prvkem, tak jsou špatně nastavené předčasné odchody do důchodu, co se projevuje zejména při pádivé inflaci. Tak jdeme dál, hezký večer, pánové. Mohl by pan docent z hlediska pravděpodobnosti zhodnotit prudký pokles počtu živě narozených dětí? Děkuji, Jana Spardovic. Já neznám data, to se přiznám, že jsem teďka nesledoval, protože jsem
intenzivně sledoval jiné věci, no ale to je vždycky, prudký pokles porodnosti vždycky přímo koleruje s negativními očekáváními a ta negativní očekávání patrně jsou, protože všichni cítí nějak ve vzduchu, že ta vláda nevládne úplně nejlépe, když to řeknu velmi kulantně. Tak tady jsem byly dvě SMSky, které už v podstatě kopírovali ty SMSky předešlé, takže já vemu další. Dobrý večer. Největší problém dnešní vlastenecké scény je mediální masáž ve prospěch pětikolky a nechuť mnoha lidí hledat pravdu. Tak to je opravdu, ano, to je pravda, protože, a to se mi stává, když se takhle bavím se svými kamarády, spolužáky, tak ti říkají, že už se o to léta nezajímají, že chtějí mít klidný stáří a že stejně nic neudělá, jak volbám nechodím, protože to stejně nemá smysl. To je těch zhruba 45%, jak tomu říkáme, mlčící skupina lidí, kteří nechodí ani k volbám, oni se nestarají. A pak potom ale právě tyhle lidi mnohdy nadávají, že za to můžou sami, to už neříkají. Co tomu říkáte tady tomu dotazu, že to já je myslím, že jste to řekl tak přesně, že jste to řekl tak přesně, k tomu není potřeba nic dodávat. Snad jen to, že prostě snad si to lidé uvědomí, že nikdo jim nepomůže, budou si muset pomoci sami. No přesně je to tak, protože ale já se teďka zeptám, ale vemu nejdřív telefon, když už tady zvoní, tak ho tady vemu. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady už říši. Já bych se chtěl zeptat pana docenta, já jsem moc nepochopil, jak to myslel s tím, že vlastně důchodci přijde do roku 2030 o 10% z důchodu každý měsíc. To jsem nějaký natvrdlej. Valorizace, teda pardon, inflace tvoří 20%. To je, a pokud se týká spotřebního koše důchodců, tak je to ještě více. Jo, ten spotřební koš důchodců je ještě více znehodnocován tou inflací. Takže vám bere inflace pětinu a měla by být v této výši valorizována tato pětina. Ale místo toho vám valorizuje jenom polovinu z toho. To znamená, vám seberou teďka desetinu důchodu. A další rok další. Jo, ta zpráva říká, že s tím počítá jako s navýšením veřejných financí o to, že až do toho roku 2030 každý rok bude získáno těch příslušných počet miliard tady tímhle způsobem. Je do toho započítána i ta inflace. No, pane docente, já jsem se někde dočetl, že jsou některé zboží, třeba vejce, zdražily o víc než 95%. Jo. A většina toho základního zboží, potravin, tedy mluvím o potravinách, tak tam se pohybuje ty nárůst těch cen za poslední měsíc nebo dva měsíce zhruba mezi 35 a 45%. Takže jak můžeme mít inflaci? No samozřejmě asi se zlevnily lokomotivy, jak jsme si vždycky dělali stranu za minulého režimu. Jak můžeme mít inflaci? Tady se oficiálně uvádí asi 16,5 nebo 17,5%, ale přitom ta inflace na těch krámech, na těch obchodech, při tom zboží, tak ta je mnohem vyšší. Protože ano, to se týká právě spotřebitelského koše těch chudších. No. To je záludnost té inflace. Inflace v podstatě má dva negativní účinky. Jednak ničí informace, takže stěžuje firmám, zejména těm menší, možnost kalkulovat. A oni třeba nastaví takové ceny, že potom nejsou schopni ani pokryt svoje náklady. Tak to je jedno negativum. A za druhé, inflace přerozděluje majetky od těch, kteří se dokážou inflaci bránit, k těm, kteří se inflaci nedokážou bránit, čili od chudých k bohatým.
Ano, na každé krizi zbohatli bankéři. Ale zeptám se ještě jednou vás. Dočetl jsem se, že má problémy díky té, teďka té, jak se rozjíždí po celém světě, ta obava z těch krizí bank, takže má problémy i Erste Bank, což je rakouská matka naší české spořitelny, kde má hrozně moc lidí, přes hlavně mi starší účty, protože za nás tady jiná banka nebyla v té době. Ne, bude to ohrožení té české spořitelny? Je nepochybně vystavena určitému riziku. Nestratí validitu? Jako, jestli může dojít třeba k tomu, že jí bude odebrána licence? Dneska se může stát všechno, ale doufejme, že ne. Doufejme, že ne. No, jestli nepřestane vyplácet důchody a všechno. Protože tam chodí na účty hodně důchodcům, třeba mně chodí důchod na účet v České spořitelně. A já si ho musím potom jít vyzvednout do bankomatu, takže aby náhodou nám nepřestali chodit důchody. No, já, tady se může stát cokoliv, znova říkám. Může se stát cokoliv. Ale doufám, že se nestane, jo. Takhle, jak bych to řekl, v čem je to největší riziko, aby to nebylo, že roznáším nějaký panický zvěstky nebo tak. Samozřejmě, že nejenom náš občan zvažuje rizika, jaká plynou z toho, že ta vláda se nechová příliš kvalifikovaně. To zvažují i zahraniční investoři, kteří v logice svých zájmů se dívají, na čem by mohli vydělat, a také na čem by mohli prodělat. A v této logice také vyhodnocují to, co mohou od vlády očekávat. A jakmile si vyhodnotí rizika toho, že ta vláda nebude schopna dělat politiku, kterou je uchrání před riziky, pokud by u nás investovali, tak můžou věci nabrat velmi rychlý spád a pak se můžou dít nejrůznější věci. No a co z toho vyplývá? No, to, že musíme být opravdu velmi obezřetní a nedělat si iluze o tom, co nás všechno může potkat. Tak tady, dobrý večer, pánové, na dotaz posluchače ohledně aktivit pánu Štěpána a Noveského. Pokud vím, mají vystupovat na demonstraci v Ostravě SPD 29.3. letos, píše paní Marie a dodává, že tam bude vystupovat i Zdeněk Jandejsek a další odborníci, takže se nikam nestratili. To je dobře a já jsem jim za to vděčný, protože oni patří mezi kvalifikované vystupující, kteří vždycky ten určitý osvětový krok udělají a ty osvětové kroky jsou velmi důležité v současné době. Pane docente, teď bych vám podložil dotaz já ze studia. Evropská komise rozhodla, že do roku 2035 nebo po roce 2035 už se nebudou smět vyrábět auta se spalovacími motory. Je samozřejmě známé, že ty elektromobily jsou mnohem dražší i vzhledem k výrobním nákladům a tak dále. Co to udělá s českou ekonomikou? Protože jedním z hlavních tahounů české ekonomiky je automobilový průmysl. Tak jednak pakliže by k tomu začal ten vývoj směřovat, tak nepochybně naše automobilky jsou schopné tady technologicky výrobu těch automobilů zvládnout. Já si ale myslím, že k tomu nedojde, protože ještě předtím se začnou dít jiné věci. To je ale můj takový odhad. Proto já se tady tímto ani tak netrápím a považuji to, jako kdyby jsme se domnívali, jestli je
lepší koupit pozemek v kráteru Tycho de Brahe nebo pozemek na odvrácené straně měsíce. Jo, to je zhruba úvaha podobného typu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, posluchačka z Plzně. Prosím vás, já bych se chtěla pana docenta zeptat, jak se bránit proti inflaci, jak se normální člověk v dnešní době může bránit proti inflaci. Jsou to těžko. Takové, no jasně, ale jsou to taková ta běžná opatření, nebo to, co člověk ví, že jo, od těch rizikových a dobře výdělečných metod, po taková ta bezpečná, ale zase méně výdělečné metody. A potom jsou takové ty slovy klasika, důl vám zasypou, ale těžko vám ho vezmou. Takže jak by třeba pan docent tohle poradil našim posluchačům, kteří jsou asi běžní lidé a žádný zlatokopové. Tak děkuji, já budu poslouchat. Hezký večer. Já bych dával přednost bezpečným aktivům, ale otázka je, co jsou dneska bezpečná aktiva. Pokud máte si možnost uchránit zlato tak, že vám ho neukradnou, že ho pořídíte tak, aniž by někdo vás neudal, ale prostě dá někomu tip na to, že se vyplatí vás okrást, tak nakupte zlato, to vždycky bude mít určitou hodnotu, i když jeho proměna v hotové peníze může být poměrně nákladná. Nemovitosti, pozemky, jestliže se připravuje drastické zvýšení daně z majetku, tak to se nemusí ukázat jako úplně ideální ochrana. Akcie firem jsou dneska velmi nejisté pro ty, kteří nejsou dostatečně informováni a nemohou být informováni, protože nepatří mezi ty, kteří disponují informacemi. Takže vytvořit si takové širší portfolio aktiv, která nestrácejí hodnotu a která nelze tak snadno ukrást, když to řeknu takto. Takže doufám, že paní byla spokojená. Já bych jenom dodal, že ono i ta ukládání peněz do zlata není vůbec nic jistého. Už z historie víme, že když se chystal císař Nero vystavit nový Řím, takže začal zabavovat patricium zlato. Ve Spojených státech se také zlato za pakatel povinně muselo dávat do státní banky. Myslím, že to bylo před první světovou válkou. Takže ani, jak jste to správně řekl, to by člověk musel nakoupit to zlato a mít to doma někde. A stejně si myslím, že ty transakce jsou dohledatelné, nákup toho zlata, protože to velké oko to ví všechno, takže by se klidně mohlo stát, že to zlato bude taky zabaveno ve prospěch státu, aby se mohla zachránit třeba krachující ekonomika státu nebo rozpočet, já nevím. No nejbezpečnější je umět se orientovat v té době, jaká je se vším všudy a hledat cestu, jak se z toho průšvihu dostat. Prostě nic jiného než my sami, nám nikdo jiný nepomůže. Neřekne, ano. Mám tady další dotaz, ten si ho podívám. Dobrý večer, pánové. Pane docente, rád bych se vrátil k panu Ševčíkovi. Myslíte si vy osobně, že to pan docent Ševčík vydrží, anebo to zabalí a vzdá se toho děkanství? Ptá se posluchačka Jarmila. No tak já považuji za pravděpodobně, on to nevzdá, on je velký bojovník, ale já se bojím jiného scénáře, že oni si troufnou velmi zjevným způsobem porušit právo a prostě protiprávně ho odvolají. Protiprávně ho odvolají bez souhlasu jeho fakulty. To je velké riziko, protože oni se prostě nezastaví před ničím. To, zrovna tak, jak já říkám, to přece není žádný zákon o změně valorizace důchodu. To je prach sprostá krádež a to, že ji dělá stát,
tak to na věci nic nemění. A přesto to dělají. A ještě se vysmívají, však on vám ten ústavní soud ukáže. Jak u nás platí právo. Právě, že u nás už neplatí právo vůbec nic. Tak další dotaz. Hru bez pravidel, to je strašně nebezpečné pro zemi, ve které k takovéto šílenosti dojde, a ta vláda ponese za důsledky plnou odpovědnost. Pane docente, víte, co je nejstrašnější? Že jak před první, tak před druhou světovou válkou docházelo ve všech státech k podobným jevům. Přestalo platit právo, začali ty dravci uchopovat moc, ovládat ty druhé, bez ohledu na to právo. Vyústilo to ve dvě ohromné katastrofy. A z toho já mám velikou, velikou hrůzu. Právě z tohohle toho. No, je to tak. Tak máme tady další dotaz. Zavím do studia. Spotřební koš pro výpočet inflace se, pokud vím, měnil kvůli Evropské unii. Když se na něj člověk podívá a na jednotlivé váhy, je jasné, že inflace se účelově podhodnocuje. Co si o tom pan docent myslí? Děkuji a zdraví Vicky. Určitá vůle tímto směrem, čili zejména spotřební koš právě těch níže příjmových, tak to tam je, no, to je součást toho, co se dneska děje. Když tady byl Říkal, že ta inflace, jestliže je vyčíslena na 17,6%, tak nepochybně, pokud se týká právě spotřebního koše těch chudších domácností, tak bude patrně o dost vyšší. Když tady byl u mě naposledy pan Vladimír Štěpán, tak jsme se o tom bavili a on říkal, že podle všech ekonomických ukazatelů tady máme inflaci minimálně 27% a poroste, říkal. A v současné době to vidíme na některých cenách, které vyskočily, protože třeba papriky a takovéhle věci už jsou pro normálního člověka nemožné koupit. Tak já si myslím, že měl asi pravdu. Co myslíte? Jo, to tak je. Já bych ještě upozornil na jednu věc, že ta inflace je jednoznačně tlačená náklady, zejména palivoenergetických vstupů a částečně potravinami, že tuto inflaci zastavit banka zvyšováním úrokových sazeb nemůže, protože tím by firmám zvyšovala ještě náklady na cizí kapitál a odsuzovala by je ke krachu. To znamená, že natahuje vláda. Vláda by měla umět zajistit ceny vstupů do ekonomiky svoji politiku alespoň na úrovni srovnatelné s okolními zeměmi, což nedělá, protože i v době předsednictví, kdy mohla lobovat ve prospěch naší zemi, tak u nás zrostly ceny primárních vstupů do ekonomiky více než ve všech zemích Evropské unie. Ano. Ale to já říkám, že toto je vláda rozvratu. Jo? Toto je vláda, která plní úkol rozvrátit tuto zemi, nechá se řídit pokyny, které k tomu směřují a nemá vlastní vůli, ani vlastní rozum, ani vlastní morálku, ani vlastní zodpovědnost. Je to tak, každý slovo bych podepsal. Mám tady poslední dotaz dnešního pořadu. Nejlepší aktiva je právě traktor Zetor vlastní les za barákem. Zdraví Petr z Dětkase. A já bych ještě k tomu dodal a vlastní výroba co největšího druhu potravin, jak živočišného, tak rostlinného původu. No, nepochybně, zvlášť ten traktor Zetor, pakliže byl vyráběn mezi rokem 69 a 72, tak možná, že jsem ho právě dělal, že jsem také měl určitý podíl na jeho výrobě. Oni ty Zetory byly držáky, já vím, že ty Zetory z této doby jezdí pořád. Oni i ty, co se dělají teďka, tak jsou výborní, kdybychom mohli dělat volnou exportní politiku, tak by ta fabrika mohla jít naplno. Shodou okolností ředitelem byla, nevím, jestli ještě do dneška není, absolvent naší univerzity, taky velmi sympatický kluk Slovák, mimo jiné. A
my jsme jednou byli na Istrii s manželkou, teda jednou, my tam jezdíme pravidelně na jedno místo a potkali jsme nějakého pána, ten se ptal, odkud jsme, tak jsme řekli, že z České republiky. A on říkal, já mám Zetora a nemůžu si ho vynachválit. Já jsem řekl, možná, že jsem ho dělal, protože jsem tam pracoval a on nás pozval do svého vinného sklípku a byl úplně nadšený. Tak to byla taková příjemná záležitost. Takže jste... pocítí hrdost no, na naší zemi. Takže jste zúročil svoji brigádnickou práci v Zetoru i ve vinném sklípku. To je dobrý. Takže, vážení přátelé, náš pořad s panem docentem Valenčíkem končí. Pane docente, já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo to opět zajímavé povídání. A já vám přeji k těm kulatým narozeninám taky hodně zdraví, hodně štěstí, hodně spokojenosti, hodně nachozených kilometrů, protože jste zuřivý turista, takže to je správné. No a přeju vám na tu sobotu u toho pochodu do toho údolí Šáreckého nebo Hlubočepského, tak hezké... Chuchelského. Jak je to v tom filmu, kdo chce zabít Jesse a vy pojedete do Chuchle. Jo. Tak vám přeju hezký počasí. Taky, děkuji všem, co vydrželi až doteď a třeba se tam sejdeme. Tak hezký pozdní večer. A já vám přeji klidnou dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s Karlem, s docentem Radimem Valenčíkem a já tady koukám, co bychom si pustili na závěr a protože nikdy není dost humoru, tak si na závěr pustíme Ivana Mládka, protože jeho písničky jsou právě humoru plné. Tak ode mne je to taky všechno a přeji dobrou noc.